Jsem Maggie a vítejte se dalšího Robloxu s Vandou. Čus. Dneska tady budeme se snažit utíct z počítače, respektive tady z naší krásné obrazovky, kam my se dostaneme na to vcucne něco v podstatě jako Jumanji, nový Jumanji, ne starý, ale nový Jumanji. Jo, no, pravda. A máme tady hrádek, že Bůh ví, co hrajeme, sakra. Já taky zkusy říkám, že co hrajeme, ale uvidíme, jaká... bo za něj co musíme. Dělat? Nevím, něco, no. Možná? On nás nechce pustit, tady ten rytíř prej. No, tipuju, že budeme se muset třeba převlíknout za taky takovýhle maníka, aby nás tam pustil. Možná? Jo, my potřebujeme páku dovnitř, aby jsme otevřeli ty vrata, protože když se tak vezme, jim to vlastně nejde, protože nemají pěc tu, kterou potřebujou. Teoreticky my bychom mohli vzít tu sekerku. Dá to z ní pryč. Jo, přesně, já si taky myslím, že to je ono, protože furt na to bylo, jak to říct, furt na to koukala ta kamera. Můžu i sekat. Můžu sekat dříví? My jsme si doportli do baráčku. Ty jsi v baráku? Jo, ty jsi měla otevřít, aha. A to jsem nevěděl. Do baráku a sekeru už nemáš, ale furt ji držím, což je divný. Jo, já už ji nemám vůbec. No, checkpoint. Já vidíš, jak ty moje ruce ji furt držej? A jo, to je divný. To je divný. A máme tady obíčko, kdy je zajímavý, že po takovým malým, jak to říct, baráčkem, stojí z ničeho nic komnaty toho hradu, jakoby je sklapení pravda, v podstatě toho hradu, což je divný. Ne, že ne, je to prostě divný. My jsme dostali tohletu. Kdy, proč jsme ji nemohli vzít a odnít tý nahoru? Taky nevím, je taky divný, jako proč to nešlo tam? Máme tady vítr? Fén. Větrák. Myslím si, že fén zmizel. V téhletý době tady ještě větráky neměli. Já si to myslím taky, ale evidentně asi měli. Já si myslím, že jo, když jsme se vrátili zpátky. Co? No. Podle mě teďko ten lever máme a teď jim to dáme. Aha, ale tak to jsme nemuseli skákat takhle dokola, to jsme se mohli vrátit tou stejnou cestou. Ano, jsem mohli, tu opět. Teď už bys mě tam jako mohl pustit. Když se takhle jsme, on tam mohl zarazit to svoje kopí a šlo by to taky, teda myslím si. Jako jo. Ale vidíš, už ta, nebo takhle, já to teďko vidím, už tam ta páčka je. Ano, už tam jako dal tu ruku a už tam to otevřel. A jdeme krásně do naší vesničky a hradu a potřebujeme klíč zlatý. Můžeme do těch baráků, když furt mám tu... Tady můžem. Jo, tady můžem. Furt mám tu sekirku, to je fakt divný. Klíč, je jich tady fakt klíčník. Hodně. Klíčník. Jasně, jo, my chceme tavrky, jasně. Naštěstí to byla jenom jediná odpověď. Jo, no. Jasně, že za nějakou cenu. Tak co budeš chtít? Máme najít nějaký náhrdelník, který se nachází někde kolem vesnice. A pokud mu ho přinesu, dostaneme klíč. Ano. Dobře, ty chceš teda náhrdelník. Tak musíme najít náhrdelník, který tady není zatím. Okolo vesnic. Pojď sem, hele. Proč se odpinklo jenom náhrdelník, tebe? Který je na stromě. To je trošku divný. Sakra, ne že ne, když je podzim, tak to listí si myslím, že opadá, tak už tam ten náhrdelník není. No, to je pravda. Toho trošku nedomysleli. A dobrý, dostaneme teda svůj klíč, který teda chceme. Ano, jak tam máš takovou tu visačku v podstatě, že to je jakoby ten klíč. Jo, to je právě hezký, mě se hrozně líbí s tou visačkou. To je divný, jo, maky zjímá. A vlastně ten klíč nepotřebovali, protože ono to zmizelo samo. To jsme mohli v podstatě chvilku počkat a ono by to tam už taky nebylo. Bože, tak zbytečný věci nás nechávají dělat a přitom mizej dřív, než tam prostě to otevřete. Jo. Že by to nějaký jiný hry? Do země, nezemě. Jiná hra! Vážně budeme tady závodit? Budeme tady závodit na 4 kolek, ok, tak musíme být první. Uděte! Jo, oni moc nejedou. Je. No to ovládání teda na pěst. A dobrý, to zvládám. Dobrý, že máš checkpointy, ale teda nechci neříkat, ale že budem vážně dělat 3 kola, to si děláš legraci. 3 kola? Já to se hlandu, ono to je celkem jako dlouhý, ne? Že ne?
Počkej, co je to tady s tím? Ty musíš skákat? V podstatě to byly jak, ježišmarja, takový ty špendlíky. Ne špendlíky, takový ty, co třeba můžete dát do té korkový zdi. Víte, co myslím? Jo, pravda. Tak to přesně vypadalo, akorát to bylo obráceně. Myslím si, že to máme vyhraný, Venda sice bude první, ale to mě vůbec jako netrápím. Jo. Ale tak jako o to nejde, ne? Ježišma, a teďko se něco děje. Dobrý, když spadneš, tak přežiješ a jedeš po tý, jakoby od toho checkpointu. Je takhle, no, že vlastně něco se stalo, no. Zničila se voda. Vodovodní běž. Tak teďka tam musí být strašně moc vody, a ne, že přesto můžeš skákat. No, jo. Takový, jak to říct, tsunami, něco takovýho. Tsunami v Robloxu. Tsunami v Robloxu, ano. Já už mám třetí kolo. Já teďka akorát budu dokončovat druhý kolo. A začínat třetí kolo. Dobře. Já jsem zvědavý, co se v tom třetím kole ještě jako stane, třeba něco náhodou jako. Já doufám, že dostaneme jako zlatý pohár. Jo, a vy to můžete i ovládat myší. Jo, já to ovládám myší celou dobu. To mě nenapadlo. Dobře. To se stane. Tak víte, když to vyzkoušíte, tak to prostě nevíte, jo, a ovládá se to líp. To tak jo, to zjistíte to až u třetího kola. Ano, jedu do finiše a Venda už je u stromečku. Jídečko tady dokonce načítá jako přímo jako error, co? Jaký error? Loading nevím, winners. Vyskočil error. Měla jsem vyhrát. Error? Aha, já myslím, no, že ten vyšel. Errorek v tom Robloxu, že ti to zase odpojilo. Ne, je to ne. Dneska máme strašně smůlu dneska na točení, takže už bych se ani nedivila. Teďka jsme... Nevím v čem. Ty už jsi prošla, já jsem čekala na tebe právě, že se spavneš. Jo, teďka jsem teda, obíčku tady máme. Takže, pojď, to si myslím, že bysme mohli zvládnout i bez smrti, protože zatím to nevypadá až tak těžce. Má to být nějaký obíčko, no, jako jenom nic víc, no. To je zajímavý název, že D UH OBY. To sakra jako mělo být. Aha, tady něco mačkáme. Mačkni to. A zmačkli jsme to, cesta. Doufám, že nezmizí, sakra. No, doufám. Ne. Zmizela? Jo. Já jsem tak trošku doufal, že to nezmizne, že prostě budu, že mi to ještě vydrží i to od tebe, no bohužel nevydržel. Nevydrželo, bohužel, nevadí. Pak tam máš takovou trampošku a má dokonce jsou tady i miny nastražený, takže bacha. A máme tady i ziplinu. Paráda. Ne, že ne, teďka jsem si dala jakoby do hlavy tím sloupem, co tam byl, ten sloupek. Jo, no. Teďka se dostaneme další teda do další hry. Teďka máme takový jak v podstatě Mario. Maria máme. Takovýho toho starýho, sice jiný pohled, Ježiš, ale trošku mi to připomíná to. To je fakt divný, jak je to z druhý, nebo z toho, jakoby, no víš, jak to myslím. Ne. Že to ve 2D. Není. Je, to oddal. Co? Nic neřeš. Teďka jsem nechápala, ale nevadí. Opět že to bylo teda... prostě, že to bylo z jiný perspektivy, že to bylo ve 2Dčku. No, mě to přišlo furt stejný. Teďka jsme se zpátky dostali teda... to byl tunel, cool. Ano. A tady máme zlatýho týpka, co by nám mohl otevřít zuby. Dobře, takhle. Otevřít zuby. Musíme jít počkej! Ne, já jsem si myslel, jestli hadu nemáme sebrat právě ten kámen, který by nás v podstatě... skvělý, já jsem spadl dolů. Já myslel, že to je lano. A ono ne. Jo. Já jsem myslel, že právě máme vzít ten kámen, že můžeme ty zuby vyflákáme, víš? To musíš jako, ono se to chytí samo, já jsem na to právě skočila. A ono to bylo něco ve stylu... opice a banána, skáčete a sbíráte banány, už párkrát jsem to zmiňoval. A otevřeli se nám už konečně teda jeho zlatý zuby, teda bílý zuby, zlatý postavě. A teďka se teda budu muset asi dostat zpět. Ne, já jsem až teď tady. Udělali se nám prkínka. Kde máš prkínka? Jo, tady najednou. Vážně se to rozpadlo? Já, asi si musíš, jdi jenom po pravý straně, prosím. No půjdu. Já jsem vše po levý, ne... Prosím.
Tak, po pravý a pak po levý. Já jsem to trefila hned na poprvý, sorry. Ne, já jsem šel po pravý a po pravý a najednou i ta levá se zřítila a mě to jakože hodilo dolů. Aha, no tak si šel pravo-levo, chápeme se, tak jako na půl. Tak jako na půl ještě. Proč tady máme C? Nevím. Utíkej. Jak mám skočit dolů? Céčko, ťukni. Jo, aha, to mě nenapadlo. Ne, sakra, mi to zabilo. Utíkej, to sem nemůžu, tak jdeme sem. O, tady je klíč, bedínka. Bude v bedínce. Nějaká věc, kterou potřebujeme, samozřejmě. O, sekírka. Jako vždy. Budeme kácet stromy? No, ty budeš. Já budu kácet stromy? A ne, tady budeme kácet dřevo jednou, po druhé. Myslím si, že kdybychom pokosili jenom ty dvě prkínka, tak to třetí není potřeba, protože bychom se sklouzli a jsme malí. Teďka tady máme další dveře, teda do další hry. Zatím ne, že ne, ty hry se dost, jsou si dost podobný, takhle, jsou si dost podobný. Tohle vypadá zajímavě, Venda už by tady měl být taky za chvilku. Že... Jo, už jsem. Dobře, nestoj na tom moc dlouho. Na tom a tom? Jo, ono tam mám doskočit. Padá. No dobře, od tebe to už padalo, ty musíš skočit na tu platformu a skočíš tam. Jo. Měl to sice jen tak, ale zvládlo to. Tady jsou dynamity. Tady radši se toho nedotýkáme, tady máme krásně vodu. Tady počkám, než ten vodopad ano zmizí. A co je tohle? Jo, ne. Jo, musíš si zapamatovat tvar. Asi. A máme tady... Čas? No? Ne, teďka nás to zase někde vyprdlo. My jsme doma? Já jsem to věděla, že tě to pokosí. Já to měl sakra vědět. Máme tady dokonce i nějaký poťáček. Co dělá poťáček? Napiju se a budu lítat? Nevím. To je divný. Jo. Máš asi nějaký jak helium v sobě. A seš i rychlej, jsme naspíděný, jo, nevidím tě. A škoda, že tady není ještě odkaz na třeba jiný obíčko takovýhle podobný, nebo escape v podstatě. Jinak tady se můžeme podívat do dálky, jak to tady je prostě rozdělený. Tam, kde jsme se pohybovali, vypadá to celkem zajímavě. Ale tady to hezky s Vendou ukončíme, dej si ještě poťáček hezky, krásně růžovej. My se vidíme další videjka, doufám, že se vám to líbilo. Mějte se krásně a čus. Čus.